taky. Jo, dobře. Ahoj, my jsme Marek, Petr a Víťa. Jsme z Heuréky a chtěli bychom teda říct něco o tom, proč si myslíme, že Agile jako, tak nějak jako umírá a přestává být jakkoliv relevantním a vlastně proč z našeho úhlu pohledu, respektive mě jako nějakého manažera, Petra jako Scrum Mastera, Víti jako vývojáře, bychom chtěli rozebrat vlastně Agile manifestu, zastavit se každého bodu a říct, co se tam nejspíš podle nás děje špatně a takhle nějak. Otázky poprosím nechat si až nakonec, protože my jsme, jak jsme začali dělat, jsme skoro udělali divadelní hru, takže to na to není úplně jako stavěný. My jsme to napsali v češtině, pak jsme to ladili v angličtině a teďka jsme to překládali do češtiny zase zpátky, takže... Protože tu českou verzi jsme si nedozálohovali. Jo. Tak asi můžeme začít? Začínáš ty tak. Jo. Z Agilu se stal buzzword, protože lidi to slovo začali používat, aniž by věděli, co vlastně to slovo znamená. Takže to slovo reálně v té společnosti ztratilo význam. My jsme taky jako za nás páchali mnoho hříchů vůči Agilu a proto bychom mu dneska rádi řekli, jako je malé bohem. Chtěli bychom Agilu poděkovat za to, že nám ukázal, že nám dal vizi a dal nám směr, ale ta cesta teď končí, protože už nikdo neví, co to slovo vlastně znamená. Agil většinou umírá tou svojí samotnou implementací. Ta cílem té implementace je změnit myšlení v celé firmě, což nevyřešíte dvoudenní návštěvou konzultanta. A když je to velmi jednoduché řešení. Musíte změnit celý motivační schéma. Nedá se pracovat od 9 do 5, nemůžou být bonusy za to, že potkáte deadline. Ani jako fotbálek a relax room z vás agilní firmu neudělají. Je to zásadní změna ve firmní kultuře a dotkne se všech oddělení. A dotkne se jich takovým způsobem, který se jako úplně nedá naplánovat. Takže je to malinko zbytečná věc, která se prostě nevyplatí. Můžete zkusit implementovat Agile waterfallem, ale je to trochu jako hasit oheň ohněm a může to dopadnout všelijak. A jestli si někdo opravdu myslí, že poslat projekťáka na dvoudenní certifikační kurz s 95% úspěšností, změnit mu titulek na Scrum Mastera a nechat ho řídit to nejdražší oddělení ve firmě jako dobrý nápad, tak do toho. Já se teda zeptám do publika, je tady někdo, kdo je čirou náhodou vyškolený Scrum Master, Product Owner od Scrum Alliance, má nějaký certifikát? Nikdo. Já nejsem v šoku, já se spíš stydím, že já jsem ním byl. Teď jsem do konce září. Řeknu vám proč. V momentě, kdy mi končila nebo se blížila konec platnosti ty úžasné certifikace, která byla na 2 roky asi za $1000 nebo za kolik, tak mě začali jenom spamovat neustálýma e-mailama, že bych měl zaplatit dalších $100 za to, abych si mohl dál oficiálně říkat nějaký certifikovaný Scrum Master. No, to všechno bez toho, abych zložil aspoň nějaký blbej test, aby se mě zeptali, jestli mi to něco dalo, prostě jenom tady zaplať. Nechci říct, že ta certifikace je úplná sračka, mě určitě vám to něco dá do začátku, ale rozhodně to z vás neudělá profesionála za noc, abyste se pak mohli být do prsou a jak jsem naznačil, tak se z toho hlavně stal obrovský biznis. Jak už Marek zmínil, tak taky ta návštěva toho konzultanta na nějaký 2 dny úplně nemusí stačit, protože za tak krátkou dobu se ta firma nemůže vlastně změnit, přesně jak říkal, tu jejich motivaci, tu kulturu, no, způsob, jakým pracuje, protože je to prostě hrozně krátká doba. A jediné, co většinou po těch návštěvách od těch konzultantů zůstává, jsou právě ty procesy a nástroje. Což je, dá se říct, pochopitelný, protože oni jsou jednoduše zapamatovatelný, jsou uchopitelný nějakým způsobem.
ale já si spíš myslím, že bychom se měli soustředit právě na tu první část, což jsou ty nějaké individuality a prostě ty zaměstnanci, kteří jsou schopni nějakým rozumným způsobem spolu komunikovat. A na to budete nejspíš potřebovat někoho, kdo to bude tlačit nějakým správným směrem a hlavně někoho, kdo nepřestane vysvětlovat tu nejdůležitější věc, nebo jednu z nejdůležitějších věcí v tom agilu, a to je odpověď na otázky proč. Proč se měníme, proč děláme věci jinak a proč vůbec nějaký agil. Přesně. Proč? No totiž někdo ještě ideálně prostě cizí napochoduje mezi ty vývojáře a začne prostě, odteď jste agilní, máte týdenní sprinty, potkáme se na planningu, na retru, na refinementu, pošlu vám invitey do mailu a tím to jako pro ně jasné. Což je určitě statečný, ale i když toho ten vývoj úplně nesežere zaživa, tak s tím úplně neuspěje. A přitom stačí jenom změnit ten přístup k tomu. Stačí prostě to brát tak, že OK, pojďme zkusit být agilní, pojďme zkusit týdenní sprinty, pojďme zkusit mít schůzky v úterý a ve čtvrtek, a když nám to nebude vyhovovat, tak jednu z těch schůzek, která se jmenuje ve Scrumu Retrospective, tak si na ní řekneme, jestli nám to vyhovovalo, jestli nám to nevyhovovalo, co nám vyhovovalo a co ne. A to, co nevyhovovalo, tak změníme, protože to děláme pro sebe, protože my chceme být efektivnější, protože my si chceme tu práci víc užít. Vývojář je tak trochu diagnóza a jeden z příznaků, jeden z častých příznaků tady té diagnózy je utkvělá představa, že proces je strašný zlo. A proto pro člověka, který chce nějaký proces do vývoje zavádět nebo tam nějaký zaběhnutý proces měnit, tak je to pro něj většinou dost těžký. Ale dá se to udělat chytře a dá se to udělat tak, že místo toho, abyste nutili nějaký nový proces těm lidem, tak ho necháte vzejít z toho, jak ty lidi prostě fungujou. Že nepřijdete a neřeknete, od teď to děláme takhle, ale budete s nima pracovat prostě průběžně tak, aby ten proces vzniknul na základě toho, jak oni spolu jsou zvyklí fungovat a komunikovat. A nám, my jsme byli ve skutečnosti přímo u toho a viděli jsme, když se tady ty hejtři Scrumu postupně měnili v lidi, kteří ho mají rádi a kteří si ho sami vyvíjejí, jak kdyby to pro ně byla nějaká aplikace, která jim prostě usnadňuje život a usnadňuje práce a fakt se o něj starali a sami chodili prostě s návrhama, jak to zlepšovat a jak si oni mysleli, že by to fungovalo líp a když se to udělá správně, tak ho prostě budou milovat. Manažeři, my strašně rádi uvádíme na trh ty nové věci, stoupnout si na to pódium před ty lidi, kteří se zatajeným dechem sledují, jak odhalíme nové revoluční řešení, který konečně vymaže e-mail z internetu. A z takových odhalení pak většinou vznikne ten první feedback. A dopadne to podobně jako Windows Vista, který jejichž první update byl větší než vlastně původní operační systém. A tam pak vzniká ta otázka, jak to, že v takhle velké společnosti se dají dělat takhle blbý chyby, které pak stojí takhle moc peněz. A je to tím, že lidi jsou přesvědčení, že to všichni mají jako v malíku. Že všichni vědí, co dělají. A oni často jako neví, a proto je důležitý se na to nespolíhat. Taky se může stát, že v projektu XY, prostě se tam pořád hážou nové věci, protože je taky jednoduchý říct, pojďme to udělat v rámci projektu XY a takhle tam házet ty fičury. Ten projekt celý ztratí scope, ztratí to vizi a v ten moment máme jenom hromadu fičur, ale nemáme vlastně vůbec nic, nemáme tu vizi, která by to spojovalo dohromady a s trochu štěstí přijde změna priorit a my najednou celou tu hromadu fičur, kterou neumíme uchopit, můžeme celou spálit a zahodit. A to by právě ty manažeři měli dělat, dávat tu vizi.
Není to o tom mít na trh s něčím, co není hotový, co není dokonalý. Je to o tom upřímném přiznání, že dokud nemáme data, je to jenom náš názor. A může to být geniální názor, ale pokud naši uživatelé nejsou stejně geniální jako my, tak je to tupej názor a nebude fungovat. A je mnohem jednodušší uznat, že jsme ve slepý uličce, když jsme do toho investovali málo vývojového času, než když jsme do toho investovali hromadu vývojového času. A o tom ten Agile dost je, že funguje jako zrcadlo. On vám vnucuje tu pravdu, aby se vy musíte podívat a reagovat podle toho. Taky pokud se teda rozhodneme nějakým způsobem přejít na to agilní zmýšlení, tak bychom měli počítat s tím, že to, jak Vítě říkal na začátku, nemusí úplně všem vývojářům úplně sedět, protože ten proces opravdu jako vyžaduje hodně komunikace, která, řekněme si, ne vždycky musí všem vyhovovat. A úplně by se na vás nemělo jako na vývojáře zapomínat, protože nakonec vy jste ti, kteří dodají ten fungující software. A podle mě byste ho měli mít možnost dodat na základě těch agilních principů. Čemu narážím, že dřív nebo později si myslím, že dojdete k tomu, samozřejmě záleží asi na produktu a okolnostech, ale obecně, že prostě rozdělený týmy na čistě nějaký frontendáky a čistě backendáky on nemusí úplně sedět dobře, protože když si vezmeme nějaký příklad potom z toho reálného života, tak v momentě, kdy ten backendový tým začne dělat něco na zadku a ten frontendový týden nebo tu jednu iteraci čeká na to, než oni jim dodají ty apička, které oni pak můžou, na které oni můžou napojit ty volání, tak v momentě, kdy frontendáci začnou pracovat a zjistí, že v tom backendu byla chyba, tak zase musí čekat na ty backendáky, stojí práce a prostě není to úplný ideální stav. Není to ani agilní, ani je to takový jako iterativní waterfall spíš. A bylo by podle mě mnohem lepší, kdyby jsme budovali týmy, které jsou multifunkční, nebo dokážou, ve kterých funguje nějaká zastupitelnost, aby v těchto těch momentech jsme dokázali reagovat rychleji, aby jsme dokázali splnit ten nějaký ultimátní cíl, který bychom měli mít, a to je dodávat tomu zákazníkovi rychleji. A nemluvím o tom, že tímhle tím způsobem, pokud budeme mít ty cross-functional teams, tak bychom mohli minimalizovat takový ten hate právě od těch backendáků k frontendákům a opačně, protože každý ten jeden tým je, má vlastně jakoby v rukách tu danou část toho kódu a tím pádem on je za ní zodpovědný a nemůže to na nikoho svalit. Mnoho lidí si může myslet, že jsou tu drobnosti a že nevidíme les kvůli pár stromům, ale o tom ten agil tak je. A je to o tom, že chceme neustále zlepšovat malé věci, které mají obrovský význam, i když se můžou zdát jako maliché. No, já jako vývojář, ale přece dopředu potřebuju vědět, na jakých technologiích ten projekt bude. Já potřebuju tu dokumentaci, já potřebuju důkladnou analýzu, kde bude jasně daný API, aby mohl koder začít dělat šablony, aby mi mohli si sami nastavit server, aby, protože nejsme amatéři a budeme samozřejmě navrhovat naší architekturu, tak z těchto důvodů potřebujeme mít kompletně zdokumentovaný dopředu každý scénář, každou uživatelskou akci a reakci na ní a potřebujeme vypracovat analýzu, na základě který uděláme plán a podle něj pak pojedeme, že jo? To je přece ten správný přístup, že jo? Už to někdy někomu jako vážně fungovalo, že udělal prostě na začátku fakt plán a podle něj jel? Já si to úplně jako nemyslím. Protože prostě, vemte si, že děláte analýzu pro roční projekt, během 14 dnů uděláte prostě analýzu. A pak, jakmile se to od ní odkloní, no tak to svedete na špatnou analýzu a pak po zbytek toho projektu prostě jste frustrovaný, že nic není tak, jak se řeklo na začátku a že prostě vám to nefunguje. A mě by zajímalo, kolik takových špatných analýz je potřeba pro to, aby jsme si prostě vyndali hlavy z backendů a
A zkusili se zamyslet nad tím, jestli ten přístup sám o sobě prostě není špatný. Jestli teda není lepší tadyhle ten dlouhodobý plán vnímat spíš jako vizi a neupínat se k němu zbytečně a rozdělit se ho na kratší, na menší úkoly, na iterace, do iterací, kde ty úkoly se dají releaseovat ven, jsou to funkční celky a vy to releasenete a hned máte tu zpětnou vazbu a podle toho můžete korigovat ten plán a upravovat ho, můžete líp odhadovat čas a děláte to všechno na základě reálných dat, které se sbíráte po releaseu té jedné funkční části. A ne na základě toho, co si odhadnete a vysucáte z prstu, co si myslíte, že bude fungovat, protože tak to většinou nebývá. To, co si myslíte, většinou pak není tak, jak si to myslíte. Bohužel finance či právní úplně ten náš agil nezajímá. To je strašná škoda, protože ten produkt vydělává ty peníze, ne právník, ten stojí tomu peněz. A jako my, jako ten agil není o tom pracovat bez kontraktu, ale při psaní toho kontraktu je dobrý myslet na tu metodiku a zapojit se do toho. Protože on i ten agil umí být flexibilní. Pokud máte fixní budget na projekt, tak jasně, dá se to dělat agilně. Pokud máte fixní termíny, tak se to dá taky dělat agilně. Ale pokud máte fixní budget, fixní termíny, ten zákazník ještě k tomu dokonale ví všechno, co potřebuje, tak je jako dobrý začít se koukat spíš po jiném zákazníkovi. Jestli vám na tom zákazníkovi teda jako nějak jako záleží, nebo na agilu. Protože jinak je to jako poslouchat doktora, a jak vám říká, vy jste se uvolnili, když vám dělá kolonoskopii. Jo. Z product ownera se stane projekt manažer. Na ty my z těch agilních firm narážíme pouze na konferencích, jak tam bloudí v obláčku bullshitu. Nebo aspoň tak to bylo, když ten agil ještě něco znamenal. Ono totiž vývojáři můžou močit v iteracích. Ale v momentě, kdy je to prostě dopředu všechno rozepsané, tak je to pořád ten starý waterfall a pořád to nebude fungovat. A kvůli tomu ten agil prostě už nic neznamená. Protože, taky už to tady padlo dneska, ten agil není jenom o tom vývojovém oddělení, je to o všech, nebo mělo by to být o všech odděleních z té firmy. Já si úplně jako nedokážu představit, že naběhne nějaký salesák, neznali tyhle ty problematiky za zákazníkem a řekne mu, pojďme udělat projekt, my vůbec netušíme, kdy to dokončíme a nikolik to bude stát. Jo? To taky není úplně cesta. Potřebujeme někoho, kdo opět dokáže tomu zákazníkovi vysvětlit ty důležitý proč, jo? Proč to takhle děláme. Že to není o tom, že jsme neskušený a vůbec nevíme, jak to ani odhadovat, ani kolik to bude stát, ale právě opačně, že už jsme si tohle párkrát tímhletím jako prošli a víme, že to úplně nefunguje a že bychom to chtěli dělat trošku jinak. V neustále jakoby kooperaci s tím zákazníkem a aby jako měl možnost si toho šahovat průběžně a kecat do toho. Protože ono, je potřeba se na to podívat z obou stran. Není to jenom o tom, že se ty termíny nestíhají. Ale pojďme si říct takovou utopickou situaci, která se stane tak možná jednou za váš vývojářský život, nebo když ne, tak jste fakt frajeři. Dostanete nějaký peníze a rok na dokončení projektu. Teď za půl roku najednou fakt je projekt hotový. Já si taky nedokážu úplně představit, jak ten salesák teď běží za tím zákazníkem a říká mu, hele, my jsme to dokončili o půl roku dřív a spolu jsme jakoby utratili jenom polovinu těch peněz, jak ti můžeme vrátit ten zbytek? Jo? To jsem ještě asi taky nezažil. Takže zkuste se ty zákazníky postupně, jo? Není to, že za nima teď naběhne, taky postupně začat učit, co ten agil a je ten přístup k tomu je. A že jsou dneska lepší způsoby, jak vyvíjet společně software, nějaký neustálý, jak jsem říkal, kooperaci s ním. A pak je taky důležitá věc, pokud vyvíjíte třeba nějaký produkt jako firma, tak je dobrý uvědomit si, že zákazník není jenom člověk nebo lidi, kteří takhle drží bankovky a mávají vám jakoby před ksichtem s nima. Jo. Že máte i nějaký jiný oddělení ve firmě, například nějaký supporty nebo call center, který by taky možná chtěli, aby nějaký featurey byly udělané. Když to reálně třeba vám nevydělali.
v ten daný moment. Ale je potřeba myslet i na ně, protože rozhodně podle mě nechcete skončit situaci, kdy jednou ruku budete programovat a druhou si budete zvedat telefon. No, já jsem docela v pohodě, že jo, výváři totiž žádný kontrakty neuzavírají přece ve firmě. Ty prostě jenom dostanou se do úkolů, slíbějí, že je stihnou v nějakém čase a pak za to dostanou zaplaceno. To přece vůbec není kontrakt, že jo. Je to kontrakt, uzavíráte kontrakt vevnitř v té firmě i jako vývojář, uzavíráte kontrakt s tím svým produkťákem a je to kontrakt, který vy většinou vůbec nemůžete tušit, co bude, no jako můžete tušit. Ale to je tak všechno, co můžete a nevíte, co to bude obnášet, nevíte, jak to bude dlouho trvat. Když on za váma přijde s nějakým projektem a řekne, tak jak dlouho to bude hotový a prostě on to chce slyšet deadline, tak mu řeknete třeba, tak jo, 4 měsíce, on odchází spokojený, že má deadline, že jo, za 4 měsíce se vrátí, předstírá, že je překvapený z toho, že se to nestihlo. Ve skutečnosti samozřejmě překvapený není, protože není překvapený nikdo, protože prostě deadline se nestíhají nikdy. A pak se teda nabízí otázka, k čemu vlastně deadline jsou, že jo? Když je to jenom nějaký zase vycucaný z prstu číslo. Proč si to teda zase nerozdělíme na ty menší kousky, který umíme odhadnout líp? Proč slibovat někomu fakt věci půl roku dopředu, místo toho, aby jsme se na to teda podívali, rozsekali to a řekli, OK, tadyhle tu část uděláme prostě v příštích 3 sprintech, v příštích 3 až 6 týdnech, děláme tohle a až to bude hotový, tak to releasneme. Za první budeme mít hned feedback a za druhý budeme mít i takový ten vnitřní feedback. Budeme vědět, co nám na tom šlo dobře, co nám na tom šlo špatně, co jsme stihli a co jsme nestihli. A na základě tadyhle z těch dat můžeme ty další iterace výrazně zpřesnit a mnohem líp odhadovat ten čas, který na tom strávíme, nehledě na to, že ten feedback nám ukáže, že to, co jsme si před těma 3 iteracemi mysleli, že rozhodně bude nutný udělat, tak vlastně to tak není, že jo? A že ten uživatel jde po něčem úplně jiným, než my jsme na začátku odhadovali. A tak, tečka. No, co uklidní vyděšenou dívku líp než statný chlapec, který řekne neboj zlato. Já mám plán. A to je tak nějak to, o čem my jako, co všichni touží mít tu jistotu. A když chceme tu jistotu, tak reagujeme tak, že si uděláme plán. A bude to smart plán. Jo. A uděláme tam na to, hoď všechno si tam jako pěkně hodíme do gančártu. Zapojíme to, zabalíme to do PowerPointové prezentace. A odneseme na board meeting. Tam jim řekneme, jak to bude vypadat, jak to bude fungovat, kolik peněz to vydělá. A oni nám zatleskají. A my se už můžeme jako těšit na ten bonus. A důležité je si uvědomit, že to ty manažeři jako nevědějí. Že většinou je to jenom o tom, že je taková ta domněnka toho, že když budeme tlačit na lidi, tak oni udělají ten lepší výsledek, který splní nějaký to naše očekávání, protože máme hromady praxi s těma projektama. Ale vlastně se to nezakládá vůbec na pravdě. Jenom je to, si to cucáme z prstu a můžeme o tom pěkně mluvit. A řekneme o tom nějaký pěkný slova, jako třeba cloud, mobile first, harmonické synergie. Oblíbené horizontální škálování. Agile. Já trošku odbočím. Nevím, jestli jste obeznámeni, ale předpokládám, že jste slyšeli někdy o syndromu hromadění. Je to psychická nemoc a já mám občas takový pocit z některých lidí, kteří jsou zapojeni v tom vývojovém procesu, že lidi nějakým způsobem trpí a že se to dokonce ještě šíří. Protože já se prostě podívám na nějaký backlog a najednou tam vidím prostě 1000 user stories, jo, nějakých úkolů, který jsou jako, je potřeba udělat. Tak jako už ten moment mi ten prst začne klikem jako
fungovat a mám neskutečnou chuť to všechno promazat. A tak nejdřív se začnu ptát, a proč to teda je tak dlouhý, proč všechno tohle to musíme udělat, a pak jsou super ty odpovědi. Jo. No ale my to opravdu musíme někdy udělat, jo. A já to tam mám, abych na to nezapomněl. Což je sice hezký, ale když si to zase uděláme nějakou lehkou matematiku, řekněme, že dokážeme udělat nějakých 10 těchto tasků, user stories, whatever, za jednu iteraci, která řekněme trvá týden, tak se dopočítáme k tomu, že k poslednímu tomu tasku, tohohle backlogu aktuálního, se dostaneme přibližně za 2 roky. A jako opravdu si myslíme, že za ty 2 roky nepřibyde nic důležitějšího, že 2 roky zpátky jsme přesně věděli, co budeme jako pak potřebovat jako dělat. To je podle mě trošku blbost a myslím si, že není to o tom, že jak to říct? Že to není o tom, jako, že to tak, jako, že to budeme potřebovat udělat, ale spíš jsou ty lidi k té storce nějakým způsobem navázaný a možná by radši měli vyhledat spíš terapeuta, jo, než nějakého agilního kouče nebo Scrum Mastera. Bylo by mnohem lepší, kdybychom se soustředili na kvalitu těch user stories, které jsou, řekněme, ty 3, 4, 5, 6 iterací před námi maximálně, a než si sepisovat nějaký náš wishlist na několik dalších let. Teď ten kód konečně vypadá tak, jak jsem před rokem plánoval. Neřekl žádný vývojář nikdy. A když si tohle uvědomíme, tak se můžeme zkusit zbavit toho mučivého pocitu na začátku toho projektu, který nás prostě nutí ten kód už od začátku psát tak, aby ladil s tím dlouhodobým plánem prostě, abyste teď psali kód tak, že bude za rok, za 2 roky to ještě jako dobrý kód. A ale to se stejně nestane, že jo? Stejně jakýkoliv kód teď napíšete, tak jestli se vám za 2 roky zdá ještě dobrý, tak jediné, co to znamená, je, že jste se za ty 2 roky nikam neposunuli, nic nového jste se nenaučili. A rozhodně to nebude ladit za 2 roky s tou analýzou, kterou jste dělali teď a s tím plánem. A když si tohle uvědomíte a podle toho se zařídíte, a pak najednou uprostřed toho procesu přijde ten váš produkták s nějakým úplně šokujícím trendem, který je tak úžasný, že ho musíte prostě implementovat. A i přesto, že ta vaše dokonalá analýza prostě nepředpokládala šokující změny trendů, které se budou muset implementovat, tak vy se prostě, když na to nespolíháte, že tohle se nestane, tak se nerozpadnete prostě na malý kousky a nebudete v breku nadávat na to, že vám někdo mění specifikaci, ale naopak se můžete k tomu svým produkťákovi přidat a radovat se s ním z toho, že děláte něco, co má smysl a co je dost flexibilní na to, aby to nezestárnulo dřív, než to vydáte. No, teďka my nechceme jako úplně popírat veškerý standardizovaný postupy, který existují, a přesně proto je v tom manifestu je pod ním napsáno trošku menším písmem. Tohle věta, jo, je dobrý si ty věci číst už jako dokonce, zase chaos není cesta. A nikdo přesně neříká, že máte pracovat bez toho kontraktu, ale ten kontrakt nemá řídit vás, ale vy máte řídit ten kontrakt a podle toho pracovat. Taky nikdo úplně jako nechtěl říct, že právě ty procesy a nástroje jsou úplná jako sračka. Oni ty dobrý procesy a dobrý nástroje vám neskutečně dokážou zjednodušit život. Akorát je potřeba myslet na to, že tyhle ty procesy a ty nástroje je potřeba dělat spolu s tou firmou a s těma lidma, kteří jsou nějakým způsobem schopný komunikovat. A hlavně, jako když se jednou něco rozhodne, tak by se to nemělo bát do toho kdykoliv šáhnout. Je potřeba experimentovat a nebát se prostě dělat změny. Je to stejně jako se ženskou, je prostě udělejte to, protože je jednodušší se omluvit, než žádat o povolení. No a já bych chtěl
Já bych rád uvedl na pravou míru to, že já taky nikoho prostě nenabádám k totálnímu chaosu. Špagety nejsou prostě vhodný agilní coding standard. Pište přehledný, udržitelný kód, dokumentujte ho, refaktorujte, ale myslete přitom na to, že ten kód si nepíčete pro sebe, ale že ho píčete pro někoho, kdo bude tu aplikaci používat. Možná ten Agile jako ještě úplně nechcípnu a ještě je tam nějaká cesta, jak to zvrátit, to, co, jaký aktuálně my máme domněnky z toho celého. Akorát je potřeba se o to začít zase trošku starat, o ten proces, mít ho rád, nějakým způsobem si ho vylepšovat neustále a hlavně přestat jako bullshitovat a jenom říkat, že jsme agilní, když jako ve skutečnosti nejsme. Tak to je jako nějaký náš message dneska. Díky. Já teda ne, že bych se řídil nějakým manifestem, ale taky mi přijde lepší neustále sledovat, co vlastně je smyslem té aplikace a měnit to i v průběhu toho projektu a tak dále. Ale mám takový problém u nových zákazníků, že oni spíš jako nevěří vývojářům, no? To, že se třeba i spálili několikrát, a dobře dělají, že jim nevěří, že jo, to si tam a tak oni potřebují jednak mít ten rozpočet, aby bylo jasný, že na celý projekt se to prostě vejde do nějaký částky, kterou já řeknu, plus minus autobus, ale prostě nebude to třikrát tolik. A druhá věc je, že to se stihne za nějakou dobu a že tam budou ty podstatné věci, které oni potřebují. A často ani nechtějí se nějak účastnit nějakého průběžného testování, protože mají prostě doma malé děti a nemají čas se tomu vůbec věnovat a tak. Tak to dělám tak, že se vždycky snažím z toho vyčlenit nějakou co nejmenší část, která může fungovat sama o sobě. To jim udělat tím klasickým způsobem, aby získali nějakou důvěru ve mně. A v průběhu toho už zasívat nějaký semínka, tak jestli máte k tomuhle nějaký nápady, co jim říct, jak ten projekt vlastně výjist, aby byli spokojení obě strany, aby se nikdo nespálil a tak. Mně se líbí, že nevěří těm vývojářům, to je přesně to ono, protože je logický, že jim nevěří, protože oni se s nima na něčem dohodnou, vývojář jim řekne, jo, bude to tehdy za tolik peněz, a pak to ten vývojář nesplní a vidí se jednou za půl roku, že jo, protože ten půl roku na tom ten vývojář dělá bez jakýkoliv komunikace. A když pak půl roku, když to má být hotový, přijde vývojář s zákazníkem a řekne mu, ale sorry, ale to není, jo, je mi to líto, počkej ještě dva měsíce, tak jasný, že zákazník je naštvaný. Naopak, pokud mu každých 14 dní budu posílat link na update nový verze, co jsem vyvinul, tak ho přirozeně dostanu k tomu, že on si začne říkat, že chce věci jinak. A bude začleněný do toho procesu. To znamená, že když se něco podělá, bude to trvat díl, tak on o tom bude vědět rychle a ta důvěra tam bude lepší. A přesně jako ten problém je v tom jako jasně, ale jako říct mu, že pokud chce vědět, že to bude stát 500 000 a že to bude za půl roku hotový a jinak se o to nechce zajímat, tak ten jeho zájem určuje trochu výsledek. Prostě to, s tím se nic neudělá a možná spíš jako se snažit přilákat jiný klienty. A já si myslím, že to, co jsi říkal, že to je asi jeden z těch nejlepších způsobů, jak to udělat. Jako fakt mu říct, OK, a co když teda se domluvíme, že uděláme tady tu část samostatnou, která jako tady tu minimální, kterou potřebujeme udělat. A na tom pak budeme stavit. To si myslím, že to je jakoby ta cesta správná. Já když jsem se o tom bavil s klukama z Epnetery, tak oni jako právě digitální, vyvíjíme svůj produkt. My to máme samozřejmě trošku jednodušší. Oni vyvíjejí zákazkový weby. Tak oni jako říkali, že je ta cesta hrozně trnitá a složitá a že ten Agile se snaží spát hlavně těm zákazníkům, který už znají samozřejmě, že kde ta důvěra už je nastavená nějakým způsobem. Udělali jsme spolu 4 projekty, pojďme udělat ten 5. a líp, aby jsme se vzájemně nestresovali zbytečně. Všechno zatím bylo, tak proč si na sebe please bitch, pojďte to zkusit. A tam většinou ty zákazníci povolí. Co oni dělají, že ve fázi nějakého pre-salesu právě vezmou nějakého agilního človíčka, který jako dokáže nad tím přemýšlet a dokáže argumentovat a tu myšlenku, jak by ten vývoj podle nich měl vypadat, se jim snaží prodat. Oni do toho investují v podstatě, že toho člověk, jako je to součástí toho pre-salesu, takže to není placený. A tímhle tím způsobem postupně ty klienty, který jako mají,
se snaží nějakým způsobem strhnout na tu spíš agilnější stranu. V momentě, kdy říkali, kdy budou mít nějakým způsobem dost těchto těch lidí, tak pak už nebude zpátky cesta, už budou jenom takhle, jenom takhle budou fungovat a pak řeknou, hele, sorry, jestli to bude, buď to bude dělat podle nás, my to takhle děláme, nevím. S tímhle s pěti firmama obrovskýma, takže mě tady nějaký jako malá firmička nebude říkat, jak to máme dělat, protože už se nám to osvědčilo tady s obrovskýma firmama a nedají na výběr. Jo. A tímhle oni si chtějí budovat to jméno, což mně se taky jako líbilo jako cesta. Jako samozřejmě snažit se to tlačit už i do těch nových zákazníků, ale absolutně rozumím, že to není jednoduché. Když vás vidí poprvé a naposledy se spálili, tak asi na tím přemýšlete. Ale spíš hlavně jako použijte ten argument, protože někdo jiný jim dá ten fixní čas a fixní termín. Tak prostě jako jednoduchý jako říct si, že to je prostě lež, že on to jako není reálný to vědět, prostě on vám kecá, jo, jako můžu vám dát úplně ten samý kec, nasadím si na tom 40%, protože mi, že to podělá po cestě a nevím, co budu vyvíjet, vyjde vás to prostě dráž, budete to mít pomalejš, budete mít horší produkt, ale budete mít ten hřejivý pocit jistoty. Přitom jednání s těmi zákazníky je trošku triky možná. Říkat jim, jo, že on vám kecá, ale samozřejmě ta situace, já tady mám Frantu, to udělá za dvě třetiny či za polovici, jako se potká člověk často. A já právě zkouším používat a doporučovat ten přístup, jde o nějakou sumu peněz. Přesně jako kolega říká, začneme na tom malém, pak začneme nabalovat, jo, uvidíme, kam nás to zveze. Já vám slíbím, že vám to udělám za tenhle rozpočet, za ten, co jsem vám donesl já na ten projekt, nebo za tenhle, co vám slíbil třeba Franta. No, ale já vám slibím, že na konci toho projektu budete od začátku do konce vlastně vědět, kam jdem, což je v principu toho agilu, a až na konci budeme, aby ten rozpočet bude vyčerpaný, takže budete mít to, co jste chtěl. No, zatímco když já vám tady slíbím větší, menší částku, on vám to slíbí a my se na té částce domluvíme, tím klasickým přístupem nemáte nikdy žádnou jistotu, vlastně velké riziko, že bude držený čas, bude držené peníze, ale já vám zaručím, že to nebude to, co si myslíte, že vlastně chcete. Problém je, že tady jako riskuješ svoje peníze, protože prostě je slušná pravděpodobnost, že ten čas pak bude jako delší, protože prostě to jako tam je velká neznámá. No, ale jinak jako je dobrý způsob, jak skonvertovat toho člověka, pak je zase výzva vysvětlit mu, že ten cenový model by byl lepší, že prostě moje hodina stojí tolik, za hodinu stihnu, víš kolik toho stihnu, tak mi to dej, anebo tady je určitě hromada jiných synovců, který to udělají za narozeninový dort. Ale líbí se mi to, líbí se mi hláška, já vám slibuju, že to nebude tak, jak si myslíte, že to chcete. Jo. Já mám trošku jiný problém. Já dělám si tomu, co Agile má zavedený, ale jako dost pochybným způsobem. On to není úplně ten Agile. Jak se s tím vypořádal něčím takovým? Jak moc tě to štve? No, dost. Oni na to třeba udělají user studies, který absolutně nejdou na cenu, protože ten jako projekt by potřeba rozsekat úplně jiným způsobem. No, to je těžký. To je těžký. Dej nám na to odhad, ať to můžeme zařadit do sprintu. Musíš přesvědčit někoho, že se to musí změnit. Dá se to dělat jako jednak tak, že budete dělat drobnosti, změny, prostě máte, jestli děláte agile, máte nějaký retro, máte nějaký moment, kdy si můžete vybrečet někomu, že je něco špatně. Tak jako přestaň se koukat na tu velkou věc, že všechno nefunguje, ale zkus jako se zaměřit na jednu drobnost, kterou má někdo v tvý blízkosti pravomoce změnit. Jo, pokud chceš změnit celý bonusový systém a tohle všechno, to si nepovede. Pokud chceš změnit celou architekturu aplikace, to si nepovede. Ale když budeš chtít změnit tady tu jednu drobnost, tak uvidíš, že za půl roku, pokud budeš pravidelně měnit drobnosti, tak se to někam povede. Na druhou stranu, pokud to vedení té firmy prostě neví, co to je agile, a on to většinou tak je, že oni to jenom jako hodí po těch vývojářích a říkají si, no ty budou dvakrát rychlejší a levnější. Tak pokud je to takhle, tak prostě je těžké to změnit. Ta firma musí chtít prostě dělat. No, takže buď to je zvládneš přesvědčit, ať už je to podrobnostech, nebo přijít a praštit do stolu a říct tohle, to nefunguje. Už jsme měli to nějak. Kdybyste měli nějaké další dotazy, ten první účet jsem já, ten další je tady Petr, třetí je Vítěnová.
My jsme tady musíme, bohužel tady nezůstaneme, ale bude tady Vítěz. Když tak kupte tamhle Kubovi pivo a vám ho neodveze domů, takže... jo, a když tak napište a určitě si komu rádi poradíme, nebo poskytneme nějaký myšlenky, které si myslíme, že jsou správné. Díky. Díky.